Víš, Roberte, co si myslím? Tohle to si nezasloužím. Tomu klukovi jsem ti dal všecko. Prachy, auto, hodinečky takový pěkný, drahý. Představ si, on uteče. Pokojskou, ne, služebnou jsem mu opatřil. Takovou jsem vybíral, pěknou. Takový nevděk, co mi žíly stačily. Všechno jsem mu dal. A představ si, že ještě ukradne židovský svícen. Co pak si to zaslouží, Roberte? Něco mi ušlo. Je v pohodě. Kde je Větra? Vzadu. S kým jste to dobrali? Je Lukáš, já a Kazy. Jak se máš? Byl si pryč dlouho. Takže dohody přestávají platit, jo? Nebuď hned protivnej. Já si ze mě prdel, já že jsem protivnej, jo? Co, zapomněl jsi na Berlín? To jsem teď netáhl. Takže jen to, co se stane tobě, je křivda, jo? Co si myslíš? Že na tebe, že tě bude někdo hlídat, nebo co, namyšlený frajrek, co si hraje na drsňáka? Neřvi na mě, kurva! Vadí ti, že jsem tady, nebo co? Nedělej ublíženýho. Já jsem snad měl nárok taky na svůj díl, ne? A vy jste se na mě vystrali! Vypad si a nic si neřek! Co čekáš? Červený koberec? Občas mě napadá, co nás ještě drží při sobě. Když se na ty 3 hovada podívám, tak docela přemýšlím nad tím, proč jsem se na ně ještě nevysral. Když jsem před 1,5 roku potkala Lukáše a Větráka, tak mi bylo hned jasný, že podruhý už je vidět fakt nemusím. Lukáš byl tehdy nudný hippík, který věřil, že má nadlidský empatický talent a neustále říkal slovo bezva. Hodnotit to takhle zpětně je dost ošemetný a zkresluje mi to ta spousta věcí, co jsme spolu od té doby prožili. Ale věřím tomu, že můj úsudek byl tehdy správný. Byli to fakt pitomci. Myslela jsem si to i potom, co jsme zjistili, nakolik jsme si ve skutečnosti podobní. Zoufala jsem se toho snažila držet i poté, co jsem se k ním nabalíkovala a začala to s nima táhnout. Jestli jsou takový i dnes, už není moc podstatný. Všichni jsme se změnili a všichni jsme se formovali navzájem. Možná, kdybych mezi ně nepřišla, tak po svě bude stále Lukášův mladší sourozenec a možná by taky někde leželi udušený vlastníma zvratkama. Saludo, saludo, despídeme, despídeme del sol, despídeme del sol, despídeme.
uši. Ale, pan Vavřík se slečenkou. Chtěl ti představit své kamarádky z dětství. To je Pavla, to je Sandra, to je Angelika. Nazdar děvčata. Musí něco koupit. Vážně? Myslím, že ta slečenka by taky měla co prodávat. Prachy mám. Samé dobré zprávy. Nebudeme to zdržovat. Despídeme del sol, despídeme, despídeme, despídeme del sol, despídeme. Litovat toho, jací jsme a jací jsme byli, není taková sranda, jako se na to vykašlat a zapracovat na tom, aby jsme měli čeho litovat i v budoucnu. To je obor, ve kterém je Vavřič skutečně mistr. Když jsme k nám Vavřiče s obtížemi před půl rokem přitáhli a nechali ho pozvracet celou sedačku, sotva mu někdo věřil, že ještě před 2 týdny měl k snídani nějaký, no nevím, něco, co žerou pracháči. Dobrodružství ulice, které slibují akční seriály, je zřejmě pro tyhle buržoázní chlapečky příliš lákavý. A mně bylo jasný, že do mýho života přišel další pitomec, co si myslí, že s ním budu spát jenom proto, že si tím přilepšuju rozpočet. Že zrovna s Vavřičem spím, samozřejmě na principu nic nemění. Vždycky jsem k němu měla blíž než k těm 2. Sice není tak pracovitý a pohodový jako Lukáš, ani tak zábavný a spolehlivý jako větrák. No popravdě není ani nejchytřejší a z těch chlapů už jsem taky viděl. No nic. Dneska je dost těžký vzduch, co? Můžeš začít nosit ten svůj smysl od Maxi. Respirátor. Jo, dneska to je docela konzum. To kam dneska zajde? Nejen bych se. Můžeš cestou. Ale v psychu hraje opravdu ten spes. A co když tam přijde i Monika? Nějak ztracuju. Kolik nám vůbec vlastně zbylo? Nic moc. Slyšte, doufám, že na mě neplánujete vytáhnout nějakou tu vaší maximální diskrétnost. Protože tahle fráze už začíná být malinko oprášená, nebaví mě to, nebaví. Tak hele, ztratil jsem mi syn, já ho potřebuji najít. Jste můj člověk. Už jsem si myslel, že si budu muset vyslechnout ten váš smutný příběh. Tak hajte, výdaje vám budu platit denně. Konečně se někam dostáváme, konečně. A honorář dostanete, až to bude hotový. Vy si myslíte, že si nejsem schopný sehnat zaměstnavatele, který mě nebude takhle vydírat? No, ano. A co o mě vůbec můžete vědět? Co vy o mě víte? No vím to. Skajte, zůstaneme ve spojení. No. Ale, Roberte, proč si myslím, anebo ty si myslíš, že ze mě takovýhle chlapci dělají hlupáka? A prosím tě, ještě mi podej jedno pánka. Ty králo, to se nebudu tě rád vidět. Ty impotente, co mi lezeš na vodku? To neřek, to si promluvíte. Myslím, že jsi zpracoval dostatečně. Hej, co to s váma všema dneska je? Bohatý synáček? A když jsem tak viděl toho jeho tatíka, tak si spíš říkám, jestli bych se ho nenašel, abych mu podal ruku. Nezapomínej, že já musím taky z něčeho žít. Já, tam mi říkej zrovna ty. Máš něco k pití? Nic jinýho tu nemáš? Můžu ještě natočit vodu z kohoutku. Máš fakt problém, víš co? Ale jdeme na to, jak nejde smrdí divnější třeba. Máš všechno info u sebe na skládce? Proč se musíš vždycky takhle stupidně ptát? Jasně, že to mám na skládce? Co to kurva je? Tak máš to tam. Víš, že jo, bože? Kde asi jinde než na skládce bych to měl mít? Jde, když si trochu mlíka. A tě nenávidím. Chceš vygooglovat něco speciálního? Bože, jak já ten tvůj slang nesnáším.
Tak chceš? Kde ty slova vůbec bereš? Jak s toho mám pracovat, když mi ani nedokážeš říct, co vlastně chceš? Sakra, moc dobře víš, co hledám. Děláme spolu snad tak dlouho, že bych ti měl říct jako vždycky. A ty bys věděl, že je to jako vždycky. Ale ty tak akorát vždycky se zeptáš na něco, co mě tak akorát dokáže nasrat. Dal jsem mě, ale jestli už jsi skončil, tak něco mám. Cože? Normálně tě stihnu seřvat tak 3krát. Nezapomínej, koho hledáš. Tenhle chlapík má v ruce kamaráda. Tak jsem nebude takový pako, aby ho používal. Není zapotřebí. Ocean si občas hrajou se snímačem. Nikdy jsem tě neviděl. Já myslím, že ty klišé nesnášíš. Poslední 2 roky musím ty svoje smysly krotit, prožiju anarchii noci. Stejně vím, že už se nikdy nevrátí, a dávno ztracená, a zase jistě obrátí, vyšší moc je bezbřehá. Jeho pomoc voláme, vytvárá to poraná. Jen se kopit to bratí, aby se zpět vrátila. Stejně ví, že už se nikdy nevrátí, víra dávno ztracená, zase jistě obrátí, vyšší moc je bezbřehá. Jeho pomoc voláme, vytvárá do poraná. Jen se kopit to bratí, aby se zpět vrátila. Víš, co je nejhorší, Roberte? Že tě zradí vlastní krev. Jednou přijdeš domů, kluk v hajzlu, svícen v hajzlu, a to je všechno hajzlu. A teď si představ, co je nejhorší, ten svícen. A jo, je to všecko v hajzlu. Někdo to tady udělat musel, ne? Říkám ti, kdybych měl nějaký kurva průser, tak jsem toto víš, ne? Že nechápete, že to je jasná hloupačka. To by tady ale něco chybělo, ne, prosím tě. No, to je fakt, že by teď se chtěl ukrást. Třeba se někdo doma, kdo tu s náma bydlí. To myslíš jako mě? Myslíš, že tady máme v skříni schovaný Mercedes, nebo co prosím? Neřvi tady do prdele! Na nic jiného jsme zatím nepřišli. Co pak nechápete, že se za mě jenom schováváte, všichni 3? Kdo by to asi tak zjistil? Myslíš, že tady někdo chodí se snímačem, nebo co? Ty máš snad čip? Jasně, že ho mám. To chci říct, že se před svým potříkem schováváš a s čipem v ruce. Tě může zaměřit každý bezpečák, kolem kterýho projdeš. Máte tu Ocean seku červenou, kvůli penězům. Víc nevím. To si někoho najme hlavou, ne? To zatím neudělal, na to je dost blbej. Ale nechcete se radši zabývat něčím tady, co je teď aktuální? Navštívíme Cindy. Posloucháte mě, prosím vás? Máš tam ještě nějaký prachy? On měl by tě před ničím varovat. A co jako? Dobrý večer. Mějte trochu pozbu. Lukáš.
Tak pojďte dál už. Tak s čím tam může tetička Cindy píchnout, chlapci? Má buď třísku, co potřebujeme. No tak se na to bolístko podíváme vzadu, ne? Dejte v mém království, hoši. Dej sem tu ručku. A nadně, Frančko. Jo. Teď se necukej. Já na toho se pak nemusím koukat. Jak si zavolil dolů zakazy. Čím rád, no? Nějaký problém? Řekni mu to. Je problém. Ale o co tady jde? Řekl nám všechno. Má průser. Dobře, no, tak já mu to teda řeknu. Náš lišáka. Ne, neznám. To je úplně vedlejší teďka. Prostě jsme spolu štípli Litevcům nějaký peníze. Je to asi 2 týdny zpátky. Ty si děláš srandu? To jako myslíš, že to... Jo. A to nejde... Prosím tě, vůbec nemysli na to, že bychom se s ním dohodli. Jestli se na nás přišli, tak promiň, ale to prostě nejde. Ale já tohle vůbec přece netvrdím, ne? Čte huby, sakra. Ho tohle vůbec zajímá. A co si jako myslíš, že máme dělat? Víc jsme v tom jak díra v prdeli, prosím tě. Potřebujeme pořádný bouchačky. Ale větráku mu chvíli vážně, jo. Připadá ti, že se smiju? Já jsem pro. Cože? To si jako myslíte, že se ubráníme mafiánům, nebo co? A kde si jako myslíte, že sebereme vůbec ty bouchačky? To půjdeme do sámošky a vezmeme si je? Co to do vás vůbec vělo? Teď už ani nemáme žádné peníze, pane bože. Tak to nepřipadá v úvahu. Líbí, že tady něco smrdí. Jseš otravnej. Já, že jsem otravnej? Až tě k tomu posera. Tak počkejte, až budu mít v ruce nějakou bouchačku. Můžeš už konečně sklapnout, prosím. A jste si vůbec jistý, že přijde? Jo, já jsem volal. No jasně, takže když nepřijde do 30 minut, tak nic neplatíme, ne? Už tady dávno je. Kurva. Cože? V pořádku, pracuje pro mě. Oceansec hlídá zločince. Když zločinec platí Oceansecu, pojďte za mnou, hlupáci. Nezapomeňte mě doporučit rodině a známým. Snad už se nikdy nesetkáme. Uvidíme. Takhle za noc? Jak v nějakém filmu. Který filmu? To si říká jenom tak ty blbče. Co lišák? Myslíš, že by z kapsy zaopatřil 4 lidi? To ani náhodou, na to zapomeň. A kde chceš jít peníze? Nechcete někdo vybrat nějaký dluhy? Haha, jediný, kdo mi tady něco dluží, seš akorát ty, jo. Nechceš pumpnout tatíka? Já si srandu. Jsi z něj furt tak posranej? Já za tvou arrogantní gorilou nepůjdu, ale budu mějškem rád po nějaký peníze. Chceš říct, že by tě je nedal, kdyby byl rád, že tě vidí pod... Jděte do hajzlu, do čeho se mě to vůbec snažíte namočit? Já se s ním nechci vidět, rozumíš? Ty jsi jenom slabou, celou tu dobu musím poslouchat, jaká je to vražedná sketa. Já mít fotříka jako ty, jak nesedím tady v tom bordelu, ale v hotelu s koksem a s luxusní děvkou. Pořád ze sebe děláš borce, ale když je pruser, tak ani nemáš koule na to se podívat svůj vlastnímu staříkovi do očí. A kvůli komu si myslíš, že jsme v tomhle pruseru? Proč to zamlouváš? Cože? Byl by to fakt takový problém. Víš, co je za problém? Že jsme v pěkný kaši a vy si tady na mě vylejváte akorát svý nervy. To nepřijdete s ničím lepším? A nemůžeš tam zajít, když nebude fotr doma? Ne, to sakra nemůžu, jak myslíš, že bych se tam teď asi sakra dostal? Nikdo nemluví o tom, že musíš použít čip. Konec konců jsou to jenom dveře. Má doma nějaký cash? Jen trezor v kuchyni. A dostaneš se do něj? Jasně, že se do něj dostanu, ale tohle se mi fakt nelíbí.
Počkej, co když změnil kódy? Ale žádný kody, jen starý klíč, který schová v salonu. Cože klíč? Je to starý trezor s osobní rezervou. To si snad myslíš, že tam schová akcie, nebo co ty Proč se vole? hned rozčiluješ? Protože se tam nechci vloupat a protože to smrdí průserem. Jak si vůbec myslíte, že se tam dostanem? Vyberu dluhy. Jak to sakra myslíš? Dle mého skromného názoru je toto příliš riskantní. Myslím, že tady máme nějaký nedořešený dluhy, ne? Je ale zapotřebí porovnat možné riziko této akce s tou drobnou službičkou, kterou si měl tu čist nám prokázat. Cože, mám se přišel o prdel. Jo, to smrdí. Vzhledem k běžnému zabezpečení té čtvrti je zbytečné postupovat tak velké riziko kvůli tak pomatenému plánu. Tohle nemá smysl. Sklapni. Nemusí jít přece s náma do toho bytu. Stačí, když nám odblokuje zámky. Co myslíš? Potřebuji aspoň 80 metrů. Zvládne to z dálky, tak co to je za riziko? Běžná digitální jednotka Ocean Seco je schopná vás zaměřit na mnohem větší vzdálenost. Budeme prachu dřív, než tam budu. Ty asi nevíš, o čem mluvíš. Nejbližší kancelář je jen pár bloků od té vaší budovy, stačí malá chyba a mají vás v síti. Myslel jsem, že je dobrý. To jsem. Co? Jsou z toho pěkně podělaný. Snažím se poukázat na to, že vám předložené podmínky nejsou ústředně výhodné. Přihoďte prachy. Jen to přece vybrat, protože já nemáme, ne? Když to klapne, bude mít dost. Tak fajn, kolik chcete? 50%. Ty vole. Chci si rád na smlouvání. Snažím se přijít s konstruktivnějším návrhem, než je odměna za pár jeho modřin. Tak 30 se mi zdá fér. Čekáš, že ty řeknu 40, holčičko? Nech to bej. Ty jsi z toho byl dobrý vývar, je to fér. Proč jste vybrali zrovna tenhle byt? Tady Vavřiš, tam tak nějak bydlel. Jaká čest pro náš malý příbytek. Neserte mě. Kdy to chcete uskutečnit? Zítra večer. Trochu narychlo, ne? Tak můžete vědět, že to je prázdný. Jeho otec prý netráví sobotní večery doma. To zní jako velmi pečlivě prověřená informace. Já bych to domluvil až u nás. Máte síť? Nemusíš jít s náma, vole. Ty vole, měli jsme trvat na těch 50. Tak už pro dnešek končíme. Nech to. Ale už jo? Jsem tě nepotravuj. Tak, tam dokončíme. Se mi nechce, ale chudno. Čím víc to vypadá jako hotová věc, tím víc mě to děsí. Kdo by čekal, že po těch měsících půjdu domů zrovna takhle? Někdo možná jo, ale zrovna nejklasičtější návrat k rodině to není. Kradl jsem tam dřív, tak budu krát znovu, z toho si vrásky nedělám. Ale provedení je tentokrát skutečně trochu odlišný od mojí dřívější praxe. No jasný, že jsem nervózní. Kdybych nebyl, tak nemluvím sám se sebou. Ale všechno vypadá dobře, až moc dobře. Viděl jsem dost akčních filmů, abych věděl, že když plán vypadá vybroušeně, tak se zákonitě něco posede. Ale jestli tenhle frajírek zvládne aspoň polovinu toho, co nakecá, tak v poslední vteřině unikneme pod sjíždějící ocelovou roletou. Všichni se v záchvatu hysterického smíchu obejmeme a budeme v balíku. Těžko říct, jestli se dá spoléhat na filmovou šablonu, ale pokud ne a nic se nám nepodělá, tak taky dobrý. Ta nejhorší varianta mě příliš neláká, ale když vezmu, co všechno můžem ztratit, tak to zas takový horor není. Konec konců, jaký trable můžu mít z toho, že jsem s pár známýma přišel k sobě domů. Nečekal jsem, že nejakčnější scéna mýho dosavadního života bude takováhle freška. Mám tu udání plánovaného zločinu. Nějaká centrální identifikace. Walker 3289K. Cílová oblast. CAT 3924B. Okamžik přepojím vás.
Jo. Aha. Tak mi ho dejte. Komisař pro oblast 3941, poslouchám. Měl bych tu pro tebe něco, co by tě mohlo zajímat. Na kartu. A kamery. Co si tak pamatuju, tak v kuchyni to nikdy nešlo, ale jedna určitě jde v hale. Znáte počet členů skupiny? 6, 2 feťáci, renegát, hacker a děvka. To je 5. Jsou ozbrojeni? Několik pistolí, pokud vím. Díky za tip. Odměnu, když tak obdržíte na váš účet. Musíme nejít těch bastardů, mám úplně. Dvojku si převezme taktický operátor a trojka zajistí táme ty dveře. Pohyb. Tady, to je on. Kurva. Dělej. Už mají klíč, tak padáme, vole. Trojka má na dosah první cíl. Založ tu bouchačku, ani mnou. Výborně, Trojko, pokračujte dál. Při cíli na C18. Pořád hlavu, polož zbraň, ani mnou. Pořád hlavu. Ty se od praska!
because everyone can fuck you every night. I'm not tripping up your back, a same layer of light. And you're not bitch and you're not blunt and you don't listen what I told. You're ever sexual paid for everybody. I can hate strong, yeah, look at me honey. I'm not so cool if I spend my last penny. I don't behave dedicated, I might ride high horses. Ever told and gonna tell, I'm not dating other poses. Until my death. What I do is according to my taste. I don't need to let you realize your space. And I don't care if you could cry and you're asking who am I. If I can sing these two words, there were endless bliss. We shouldn't think about shit. We are indeed same animals which had started left the sea.